Čau tradeře, vítej na kanále A Trader, kde analyzujeme trh a snažíme se dosáhnout co nejlepšího zhodnocení našich investic. Než začneme, chtěl bych tě upozornit na to, že veškeré informace ve videu, které budou řečeny, jsou čistě jen můj názor a v žádném případě se nejedná o žádné finanční doporučení. V dnešním videu se podíváme na to, jak se vyvíjel Bitcoin přes víkend, řekneme si, jak na tom aktuálně jsme, jakým způsobem v tuhle chvíli na ten graf koukám a co tak nějak od něj očekávám. Také se podíváme na setup, který mám připravený zase, a něco si k tomu povíme. Takže začnu asi rovnou tím, kde se aktuálně nacházíme. Aktuálně je teda Bitcoin na úrovni 17 300 dolarů téměř. My jsme tady celý víkend konsolidovali kolem té úrovně 17 000 dolarů. Já jsem otevíral short pozici, když jsme byli někde v těchto úrovních, jakmile jsme tady měli tu pumpu vlastně do té ABC korekce a následné to navrácení. Tak jsem otevíral short pozici. Ono tady to moc není vidět, ale na tomhle druhém grafu, na tom grafu Binance, tak tady jsme se dostali do té ABC korekce, akorát, nebo já ji zaznačím i na tomhle grafu, ať to máme pěkně na obou. Tak, takže vlastně na tom Binance grafu jsme se dotkli té ABC korekce už tady, tady bohužel ne, takže já už jsem to bral tak jako, že už jsme se do té ABC korekce dostali, nebylo to tak úplně jasné, každopádně teďka už jsme se do té ABC korekce 100% dostali, já tím, že obchodu na Binance, tak jsem bral tenhle ten graf, akorát poslední dobou dělám analýzy na tom druhým, říkal jsem už minule, že to musím přehodit, ještě jsem to neudělal, a když už jsme teda tady na tom grafu, tak já jsem si tady zaznačil včera tenhle ten trauhelník, s tím, že jsem měl v plánu sledovat, jak se to bude vyvíjet. Jak můžeme vidět, tady jsme breakoutovali, akorát já jsem vůbec ani nebyl u počítače na to, abych to nějak obchodoval, takže jsem to v podstatě vůbec neřešil. A když se vrátíme zpátky na ten graf, tak vlastně já jsem držel tu short pozici celý víkend, s tím, že stopku jsem měl stále na úrovni 17 350 dolarů, což bylo to high na tom Binance grafu, které jsme tady utvořili tady tím knotem nahoru. A někdy včera večer jsme šli pomaličku nahoru. Když si tady zaznačím ten trojuhelník, který jsme tady měli. Tak, ještě když se podíváme na ten VPV ad indikátor. Tak vlastně, jak jsme tady včera šli směrem nahoru, potom breakoutování toho trojuhelníku a ještě jsme překonali to value area high u toho VPVR indikátoru, tak za mě to byl jasný signál k tomu, že rozhodně jdeme pro likviditu tady nad toto high, protože já jsem vlastně do toho shortu šel s tím, že odtud půjdeme směrem dolů, vybereme tu likviditu tady pod tím low, případně až tady pod tím low, nebo minimálně tady na to range high na úroveň 16500 dolarů, že se dostaneme. A jakmile jsme tady začali konsolidovat a začali jsme se tady tlačit směrem nahoru, tak v tu chvíli ta moje myšlenka už byla nepravdivá, takže jsem měl pozici ukončit. Já jsem nebyl u počítače, takže já jsem to ukončoval až někde tady mezi třetí a čtvrtou. Mám pocit někde ve tři čtvrtě na čtyři. Když se vlastně podíváme na historii mých obchodů, tak tady můžeme vidět, že jsem ten trade uzavíral téměř ve 4 hodiny na úrovni 17 294 dolarů, což při pácekrát krát 70 vycházelo na nějakých 61% v mínusu. Což je škoda, protože kdybych tady byl dřív, tak už bych to ukončil dřív, ale nebyla možnost. Takže minus 61%, což není úplně hrozný. A jinak teda, co se týče aktuální situace, tak za mě se v podstatě oproti tomu, když jsme byli tady, nic nemění. Já v podstatě mám stále stejný plán, jenom se to trošku posunulo. Hned vám ukážu vlastně jak, nebo proč si to myslím. Takže když si tady zaznačíme likviditu tady, to, tady toho high, protože to je za mě takový nejzajímavější, tak můžeme vidět, že ta úroveň 17 500 dolarů je velice zajímavá. Máme tady tu likviditu nad tím high, které jsem teďka zaznačil, pak tady máme 75% téhle z té velké range, u které mám vlastně vyznačený i tady ten VPVR indikátor. Zároveň tady máme ten tuhle daily rezistenci na úrovni 17550 dolarů, takže za mě ta úroveň 17500 dolarů by mohla být velice zajímavá, vzhledem k tomu, že aktuálně to vypadá, že jdeme nahoru, s tím, že tady jsme šli do té ABC korekce, žádná agresivní reakce nebo žádné agresivní odražení tady nenastalo, takže předpokládám, že bychom mohli vypumpovat ještě jednou nahoru, a právě ta úroveň 17500 dolarů, kde máme tu likviditu tady nad tím high, a ještě tu daily rezistenci, tak by mohla být ideální cena nebo ideální úroveň na to, aby se tam ta cena dostala. A právě z těchto úrovní já budu vyhlížet zase nějaký short, jak jsem říkal, vlastně oproti tomu minulému scénáři, kdy jsme byli tady, se nic nezměnilo. Já vlastně potom, co vybereme tu likviditu tady a vrátíme se zpátky nějak, tak v podstatě Úplně stejný princip, jako to bylo tady, když jsme tady měli to high, vybrali jsme likviditu nad tím high a vrátili se zpátky, tak já jsem tady otevíral short. Tak vlastně, pokud tady jsme utvořili high, tady uděláme ještě jedno high a vrátíme se zpátky, tak já zase budu otevírat nějaký short s tím, že stopka zase bude nad tím high, které tady utvoříme. A když se, nebo no já to nejdřív smažu, protože ono jsem to docela začmádal tady. Tak, takže když se podíváme na to, když se podíváme tady na ty low, co tu máme, tak tady je obrovské množství likvidity, protože jsme tady konsolidovali relativně dlouho. A už vlastně předtím jsem očekával nějaké to navrácení se zpátky pod tohle stolou. Takže teďka za mě je to o dost zajímavější ta úroveň těch 16 700 dolarů. Ještě k tomu, když se podíváme na graf, tak vlastně potom, co bychom vybrali likviditu tady nad tím high, tak další takové high, které tady máme, tak je až na úrovni 18 000 dolarů, což je vlastně vršek téhle z té velké range. Vzhledem k tomu, že tady jsme vybrali tu likviditu na range low a teďka pomaličku jdeme nahoru, tak z hlediska range bychom měli právě vybrat tu likviditu tady nad tím high až na úrovni 18 300 dolarů a pak se vrátit do range a případně pokračovat směrem dolů. Takže to trošku odporuje tomu mému shortu, ale jak říkám, Záleží na tom, jaká bude reakce po tom, co vybereme tu likviditu tady nad tím high, pokud nás to agresivně pošle dolů, tak za mě je to úplně ideální na ten short. S tím, že teda zase target bude tady na té úrovni 16 700 dolarů, případně pak další target někde níže, tady na tom range high, případně tom POC, tenhle z té range, a nebo samozřejmě můžeme zajít ještě dál a to právě až tady někam na to low 15 dolarů, což je vlastně likvidita pod tím s tím low, ale to už zase předvíhám. Každopádně základ toho shortu vypadá nějak takhle, prostě to vybrání té likvidity tady na tím low, takže v podstatě ten stejný short jako jsem měl otevřený, jenom trošku výš, jinak teda na stejný princip a ještě abych se teda vrátil k tomu, že mi to odporuje s tou rangí, tak právě pokud tady nenastane ta agresivní reakce a bude to něco takového, jako máme tady, že tady máme nějaké high a pak Lehká konsolidace nebo lehký pohyb směrem dolů, bez nějakého volum, zároveň můžeme vidět. Takže až v tu chvíli bych očekával nějaké pokračování směrem nahoru, ale pokud tady bude nějaké agresivní to odmítnutí, tak věřím tomu, že jdeme spíše dolů. Případně ještě teda, jak tady máme tu úroveň 17500 dolarů, tak i kdyby to bylo nějaké pomalejší, ale začali bychom uzavírat nějakou delší dobu tady pod tou úrovní, tak bych taky do toho shortu šel, ale samozřejmě raději tam uvidím nějakou agresivnější tu reakci pokud bych se i v tomhle případě pletl, tak samozřejmě, jakmile vybereme likviditu nad tou úrovní 18 000 dolarů, což je tady ta úroveň, tak samozřejmě po navrácení do range je to další shortík s targetem rovnou až tady na tom spodku range, případně někde na těch 50% range, ale to spíš bych nebral těch 50%, ale tu likviditu tady pod tím low, takže na té úrovni 16 700 dolarů. Ale to pouze v případě, že bychom tady prorazili směrem nahoru a neotočili se tady směrem dolů. Jinak ještě, když se podíváme na dolar index, tak na dolar indexu se toho od minulého videa nic nezměnilo, nebo stále jsme klesali od minulého videa, co se týče dolar indexu, ale nezměnilo se nic vzhledem k té mé strategii nebo k tomu mému očekávání. A když se teda podíváme, jak se to vyvíjí, tak aktuálně dolar index na úrovni 104,5, což jsme krásně tady pod tím low, což za mě je docela ideální. A stále čekám na nějaký retrace, ideálně k té úrovni 107, případně klidně až na tu úroveň 110. Takže jenom taková základní stručná informace, prostě dolar index buď 107 nebo 110, nic jiného bych tady asi nehledal. Upřímně nevěřím tomu, že bychom po takovémhle propadu klesali ještě nějakou dobu dolů, a z toho důvodu právě očekávám nějaké to održení směrem nahoru. A jak už jsem říkal i v minulých videích, tak pokud dolar index půjde směrem nahoru, tak nevěřím, že by Bitcoin pumpoval také, ale spíše naopak právě by ho to mohlo tlačit směrem dolů, a z toho důvodu právě i vyhlížím nějaké ty shorty a nehrnu se do těch longů zbytečně. Pokud tě zajímají tyto analýzy a chceš vidět i další, ujistí se, že si dal odběr tomuto kanálu a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Také budu moc rád, když mi do komentářů napíšeš, pokud máš nějaký jiný pohled na ten aktuální vývoj ceny Bitcoinu, případně jestli máš nějaké informace na doplnění. A dále bych tě rád pozval i na Twitter, kde zveřejňuji různé obchody, když není čas na video, ale hlavně tam dávám různé novinky ze světa kryptoměn, případně nějaké důležité události, které nás čekají. A to už je za mě pro dnešek úplně všecko, Pokud se ti video líbilo a chceš podpořit tento kanál, budu moc rád, když tady zanecháš like, komentář, anebo budeš sdílet, aby se dostalo k těm, koho by tento obsah mohl zajímat. A pokud tě zajímá více ze světa kryptoměn, tak dej odběr a aby ti nic neuniklo, klikni na zvoneček. Já se pro dnešek loučím a červeným svíčkám zdar!